Ahoj děti, podíváme se na stranu 36. Odčítání dvojciferných čísel k celým desítkám. Je to vysvětleno na úvodním rámečku. Zde je rozklad, znázornění na číselné ose, znázornění na penězích, ale my si všechno vysvětlíme pomocí videa a jdeme na to. Takže číselná osa, příklad 95 minus 45. 95 najdeme na číselné ose, minus 45. Aha, takže tady jsme 45 rozdělili na 40 a 5, takže postupně budeme odčítat nejdříve desítky a potom jednotky. Ukážeme na číselné ose. Minus 40 minus 10, ještě 10, třetí desítka, čtvrtá desítka. Čili 95 minus 40 rovná se 55 a odečteme ještě těch pět jednotek rovná se 50. Ukázka na číselné ose a ukázka rozkladu a teďka stejný příklad pomocí peněz 95 čili 9 desítek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 desítek, 5 korun, 5 jednotek, 95 minus 45. Takže odečteme. Ubereme 4 desítky jako 45, jako 5 jednotek, 5 korun. A co nám zbylo? No jasné, 5 desítek 95 minus 45 rovná se 50. Výpočet s rozkladem, znázornění na číselné ose pomocí peněz. Takže my se pustíme do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte rozdíly, které jsou větší než 20. Tak, větší než 20 rozdíly. Prohlížím si cvičení, je to všechno očítání, čili výsledek očítání rozdíly potom budeme vybírat ze všeho, co vypočítáme. Tak jdeme na to 70 minus 50. 7 minus 5 desítek 2 desítky, takže to se rovná 20. 70 minus 50 se rovná 20. Další příklad. 76 minus 50, takže když odečtu těch 5 desítek, je to znova 2 desítky a na jednotky jsem ani nešáhl. 76 minus 50 rovná se 26. 76 minus 56, to ale vypočítám za pomocí toho rozkladu. Mínus 56, výborně. Takže 76, minus 56 rozložím. Mínus 50, minus 6 a nejdřív odečtu desítky. 76 minus 50, to jsme počítali tady, 26 a nyní ještě ty jednotky. 26 minus 6 rovná se. 20. Takže 76 minus 56 rovná se 20. Ještě sloupeček B. 50 minus 20 rovná se 30, už slyším, jak mě napovídáte. 55 minus 20 rovná se 35. No a 55 minus 25 vypočítáme za pomocí rozkladu. 55 minus 25. Tak, co mám psát nyní? Ano, opíši 55, a nyní výborně rozklad. Jak to rozložím? Jo, minus 20 minus 5, a jdeme počítat. 55 minus 20, 35. Dopočítám, odečtu ještě ty jednotky. 35 minus 5 rovná se 30. Výborně, výsledek máme. Tak ještě ukázka větší než 20. Co je zde větší než 20? 26 a tady celý sloupeček. Takže z toho, co jsme vypočítali, jsme zakrouškovali rozdíly větší než 20. No a podíváme se, zda jsme počítali dobře. Ano, to, co jsme vypočítali, je správně, vždycky je potřeba nějaká kontrola, no a vy to dopočítáte určitě už sami.